Mám skutečnou radost, že vám dnes mohu ukázat skvělý dům za skvělou cenu. Nacházím se v obci Kublov, obklopené krásnými křivokládskými lesy, čtvrt hodiny od Berouna a 25 minut od Prahy. A právě zde se nachází nemovitost, která vás jednoduše nadchne svým umístěním, výhledem, uspořádáním a v neposlední řadě svým řemeslným zpracováním. To jsou vlastnosti, které ač domu po rekonstrukci dávají této nemovitosti punc novostavby v nadstandardním stylu. Představte si 270 metrů čtverečních užitné plochy domu a k tomu ještě venkovní terasy s posezením, zahradní domek, dva vjezdy, garáž, až čtyři ložnice, dvě koupelny, velká šatna, otevřený obývací prostor s krbovými kamny a značková kuchyň. A to pořád není všechno, protože v přízemí můžete mít dílnu, posilovnu, saunu, kancelář nebo i samostatný byt. Tak co tomu říkáte? A to je přitom jen malá ochutnávka, možná právě vašeho domu za dobrou cenu. Tak těším se na vás.